V Praze vzniká unikátní mezinárodní institut pro výzkum konopí. Zabývat se bude mimo jiné i vývojem nových preparátů. Organizaci podporuje minister zdravotnictví nebo přední České univerzity. Půl miliardy korun jako největší soukromá investice ve zdravotnictví v posledních letech a do rostliny, která společnost rozděluje. Peníze poslouží k výzkumu marihuany. Ta jde zatím legálně sehnat jen v lékárnách. Je ale poměrně drahá. Pravidla pro to využívání jsou poměrně přísná, nicméně myslím si, že se nám daří a že se Česká republika zařazuje mezi několik málo zemí na světě, kde ten přístup k léčebnému konopí pacienti mají. Poznat dohloubky vlastnosti tisíce let staré rostliny je teď hlavní úkol organizace. Pro každého pacienta se pak léčba bude moct stanovit individuálně. Pro Českou republiku jsme se rozhodli hlavně kvůli právnímu prostředí a skvělému lékařskému zázemí. Podobně jako v jiných zemích, totiž není v USA povoleno konopí zkoumat. Do Česka se konopí zatím jen dováží, a to z Holandska. V lékárně si za ní proto český pacient připlatí zhruba 300 korun za gram. Minulý týden ale oznámila firma Elcoplast, že první ryze českou úrodu sklidí už v únoru. Cena léčebného konopí tak pro Čechy od příštího roku výrazně klesne. Domácí produkce totiž výjde jen na 2,60 korun za gram. Tereza Dalecká, Česká televize.